Strana 51, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Jak pak zní slovní úloha? Princeznu Zubienu přilétli požádat o ruku dva draci. Drak strašlivák měl dvanáct hlav a na každé z nich měl čtyři oči a tlamu s osmi zuby. Hmm, to byl fešák, možná, že to byl tenhle ten. Drak Zákeřňák měl tři hlavy a na každé měl dvanáct očí a tlamu z šestnácti zuby. Taky fešák. No, máme počítat něco, ale nejdříve si k tomu udělám takový zápis. Krátký. Takže, kdo přiletěl na ty námluvy? Strašlivák, zkrátím, velké S a měl. Dvanáct hlav a teďka pozor na každé z nich. Takže jedna hlava, jedna hlava a tam byly čtyři oči, osm zubů. Takhle, tak tenhle ten krasavec a tenhle ten zákeřňák měl tři hlavy, no, jenom tři hlavy, tři hlavy a jak to měl s očima, no, jedna hlava, kam se to vešlo, těch dvanáct očí, dvanáct očí a v té mě měl šestnáct zubů, šestnáct zubů, Bezvádny. Tak, to bych chtělo potrhnout, ten náš krásný zápis, protože z něho budeme čerpat. Tak, co z něho budeme čerpat? Kolik tlam měli oba nápadníci dohromady? Tak, ale v zápisu o tlamách nic není, ale je tam vlastně, že každá hlava má jednu tlamu, protože tam byly ty... Takže budeme vlastně sčítat hlavy. 12 hlav, to je jako 12 tlam, plus 3 hlavy, jako 3 tlamy, takže by měly mít 15 tlam. Uvažuji dobře, podívám se. Aha, oba nápadníci měli dohromady 15 tlam, čili stejný počet tlam jako hlav. Dobrý. Tak kolik dračích očí se na princeznu koukalo. No tak pokud na ní koukali oba dva na tak očí, to bude náročnější. Takže tady 12 hlav se po čtyřech očích, takže 12 krát 4, to je jeden krasavec a ten druhý, to jsou jenom tři hlavy, ale zase s 12 očima. Tak, to je ten druhý krasavec. Dračí. No, tak, a máme to spočítat, to jsou ty oči. Takže 12 4, 10 krát 4 rovná se 40, 2 x 4 rovná se 8, to se rovná 48. A závorka, ta druhá má také přednost před sčítáním,

Jo, výborně. Tak a co? To Cčko. Kolik zubů měl strašlivák a kolik zákeřňák? No tak to máme počítat zvlášť, takže jedna hlava osm zubů, takže u toho strašliváka 12 hlav 12 krát 8. A u toho zákeřňáka tři hlavy po 16. 3 krát 16. Tak jdeme na to. 10 x 8, 80, 2 x 8, 16, 80 plus 16 rovná se 96. No a teďka ještě toho druhýho kluka. 3 x 10, 30, 3 6, 18, 3 x 10, ne 10, 30, 3 x 10, 30, 18, takže 48, tady jsem se do toho nějako zaplet. Takže tady ten první drak má 96 zubů, ten druhý 48 zubů. 96 zubů, nějak 48 zubů. Bezvadný. No a vy máte utvořit další úkoly. No, já mám takový dojem, že by vůbec nebylo špatné, kdybyste si vymysleli a nakreslili nějakého dalšího krasavce dračího, který půjde princeznu požádat o ruku, no a tyhle ty výpočty u něj provedete také.